Již v roce 2016 nechalo město Sokolov zpracovat studie na bezbariérové úpravy objektů většiny základních a vybraných mateřských škol v Sokolově. Nyní byl zpracován projekt na bezbariérové úpravy objektů základní školy v ulici Pionýrů. Město Sokolov bylo úspěšné v žádosti o dotaci, co se týče bezbariérovosti na pavilon prvního stupně. To znamená, že děláme všechno pro to, abychom umožnili bezproblémovou školní docházku i handicapovaným dětem. Ta žádost, kterou jsme dali, tak byla přes místní akční skupinu, přes regionální operační program a my jsme si mohli sáhnout až do výše 95% z uznatelných nákladů, což v částce 3 miliony korun, to je částka, kterou předpokládáme, že celá realizace bude stát, tak činí opravdu bez 150 tisíc celou částku. Těch 150 tisíc korun půjde za městem Sokolov. Co se týče samotné realizace, tak rádi bychom tam udělali bezbariérové schodiště nebo rozšířili schodiště, bezbariérové WC. Součástí zakázky bude také realizace výtahu a chceme také upravit venkovní posezení. Realizace této zakázky proběhne v letních měsících, to znamená o prázdninách roku 2022. My zakázku vypisujeme s dostatečným předstihem právě proto, že pro toho, kdo bude chtít vysoutěžit tuto zakázku a realizovat ji, tak může být menším problémem třeba příprava toho výtahu, objednání výtahu, protože víme, že ta doba dneska je taková, jaká je a opravdu všechno počínaje výtahem a konče stavebním materiálem se složitě schání. Základní škola v ulici Pionýrů se profiluje jako sportovní se zaměřením na fotbal, volejbal a atletiku a mezi priority patří výuka cizích jazyků.